nacházíme v největším a nejstarším archivním depozitáři pro spisový materiál, který v televizi je. Říká se mu propadlo. A to proto... Protože... No, já s oblibou říkám, že je to tak trochu propadliště dějin, dnes už. Vypadá to na propadnutí, ale nespadneme určitě. Ne, nepropadneme se. Ale propadlo proto, protože ten prostor byl původně koncipován jakožto propadliště pro Studio 4, které se nachází nad námi. Tady měly být takové obrovské stoly, které by vyzdvihovaly kulisy nahoru do studia. No, říká se, že pan architekt v nešťastnou dobu si vzal zrovna dovolenou a když se vrátil, tak to bylo zabetonovaný, takže to tak nechali a teď je tu archiv. Je tu archiv. Tak na kameru řeknu, že to voní tady jako v muzeu trošku, nebo ve staré knihovně. No, a jsou to i dobové, koukám, fotky postavené. Moc pěkný. Tohle rádi ukazujeme návštěvníkům, protože je to vlastně doklad toho, že Kavčí hory, ten komplex, se měl stát jednou z dominant vůbec budoucí moderní pražské čtvrtě na Pankráci. Tyhle ty snímky jsou focené od Jichčích hradů, vidíme na nich Smíchovské nádraží, tady třeba máme ještě Vyšehrad. No a tady tou dobou vlastně se stavilo. Je to foceno ten horní v roce 66, tehdy už se pár let stavilo, ale to, co je tady na tom asi zajímavé, je, že tady máme nalepené tyhle ty výškovky, které samozřejmě tady v roce 66 nestály. No, návštěvníkům s oblibou ukazuju skutečnost, že dokonce si dali práci sem nalepit vlastně budoucí tusolák. Jo, paráda. No. A tohle je pak skutečnost, takže opravdu došlo na to, že Pankrác se stala tou moderní pražskou částí. Vlastně i dneska je považována za takový pražský Manhattan. Co máte ještě v archivu, kromě třeba takovýchto fotografií? Něco třeba cenného, čili asi starého by se mohlo říct? Máme toho spoustu, jinak to jsou dokumenty týkající se výroby pořadů, signatury, které ostatně můžete vidět i na těch regálech, tak VS, to znamená výrobní složky. Mm-hmm. To znamená, když se začne chystat pořad, založí se spis a do něj se postupně vkládají dokumenty, které se vážou k výrobě toho pořadu. Potom tady tohleto je pro nás taková spíš provozní část, provozní sekce, sem často chodíme, když je potřeba něco, když má být třeba zařazen starší program znovu do vysílání. Potom z badatelského úhlu pohledu je zajímavější ten spodek, kam se podíváme. Tam máme skutečně listiny z roku 53 a pozdější. Tak tohle, co předpokládám, není asi archivní materiál, že? Ne, to je něco, co ten archivní materiál potom chrání. Archiváli. Pán se vyzná, musím avizovat dřív, že v televizi pracují sami profíci. No je to speciální papír, který mimochodem není úplně levný. A má vlastnosti, které ho předurčují k tomu, aby chránil archivály proti vlhkosti, proti prachu, proti hmyzu a podobně. Takže do toho se balí vlastně ty věci, které už jsou vybrány za archiválie. Archivuje se všechno. Vypadá to pěkně takové stylové, to je vypadá to fakt, že to máte pořádek. Spisový archiv kolem nás, spousta krabic se zajímavým obsahem, spousta regálů. Ten, kdo se tom vyzná, je opravdu odborník a tu svoji funkci musí vykonat velice svědomitě, protože na požádání by měl šáhnout a vybrat požadovaný archiv. Zajímavé, neuvěřitelné. Prostě propadlo. Děkuji moc, bylo to interesantní. Všechno jsme nestihli, ale pánové se ochotní, je to profesionál, asi váš nadřízený, předpokládám. Kamarád, archiv, běžte, to super. Muzeum. Nejen archivní nábytek pro inscenace, které mají být jaksi dobové, ale i moderní, i tím disponuje Česká televize.
tak nás spíš tady rovnitky od toho, kdo tu kdo, co někde nechal, jo? Třeba pan Verich, třeba kanapé. Židle po panu Kamerovi, Jiřím, jo, nahoře. Tak. To bych se rád podíval. Vidíte, děkuji moc. Já tě poznám. Jsou to ty s tím dvojitým štítem, ty řezami. Jo, tam to nahoře. Nahoře, ano. Židle po panu Kamerovi. Světlá skřínce je proti vchodu, tak je imitace, kterou dělali v roce 1997 a tam ta druhá, ta skřínka, to má šíle, tak je 250 let. Strašně šá. Ty židle jste mohli vidět v pěkonostných pohádkách. Pěkonostných pohádky, aha. Tyhle ty řezaný. Je tady otáma šovistů, je tady vidět. Ty jsou lépe. Jo, jo, jo. Nemůžu potvrdit, jo, ale tvrdí se, že tohleto by mohlo být nějaké příznivé pozostalosti Emmy Despinové, tady tohleta sestava. Určený na transport někam, ale já jsem to zatrh, protože je to příliš, váží asi 700 kg ta skříně, a tady nikdo vlastně to nemá prostředky, aby to jako znezvedal, ale to je Bugatti. Což je teda raditní sloupek, nedávno jsem objevil jeho chudší dvojče, ten sloupek. Chudší dvojče jsem objevil v katalogu americkém vyvolávací cenou 173 tisíc dolarů, prosím. Tohle ten Bugatti je právě specifický tím, že v 20. letech mu to Vatikán zakázal, byl to Ital Antonio Bugatti, který dělal pro Vatikán a Vatikán v podstatě vytvářel tyhle ty věci, a jakož je to, dalo by se říct, nekřesťanství, pohanství, jo, jsou tam symboly kabaly, symboly magicí, Čína tam je montovaná i vlastně čarodějnické symboly, jo. Zavčasu přestal vyrábět, tudíž toho bylo málo, jako třeba byla Waganda, ten černý panter, třeba ten královský přímo v té Wagandě, tam sedí na tom trůnu, což je Bugatti. Jo, taky. On asi 16 dní. Není v české televizi. Není v české televizi, ne. Sakra. Ale jako je to vlastně jako představitel, ten trůn je asi za 16 milionů, teda co tam, na čem oni tam seděli. Nevím, jestli to byla imitace, nevím, tam dostal místí na tím. Poznám, on je to specifický tím, že vlastně i ty trůny a ty sedací věci, to vždycky se tam kombinuje ten disk kulatý, rovné plochy a třeba jsou k sobě svázaný kůží, třeba jenom jako, jo, je to jako fakt to má ten maurský nádech. Tohle to přesílko, to zase vypadá, že má ten kůňoček kolem 200 let, nemůže být. A je to záležitost, teda dostanu, jo, pro nějakého Turka, tady je dokonce snad i nápis, že je to nějaký velkovezír něco, jo, že to měl s tím a je úžasný právě, můžu tímto, jestli je to vaše. Tímto způsobem, že se takhle krásně skládám. A tohoto si někde už jako zahrálo v něčem? Většinou to hrajou takových jako do čarodejnic, tam křišťálovou kouli, jako přímo, že by to bylo situované do toho Turecka, i tamhle to je Turecko, taky nápis ten vykládaný slonovinou, tak je to taky jako, že je to nějaký, nevím, osman, něco, je tam nějaký, nevím, lafita, to teda není, ale je to, že je to nějaký osman, že je to vlastně jakoby důstojník, no, takže nějaký jakoby vyšší hodnostář tureckého dvora. Tamhle taková toaletka, zatím je teda sestava ložnice, tak to se opět traduje, že je z přízně, teda pouze přízeň. Ne Destinový, ale Oldřicha Nového. To je taky docela rozhodný, tak je to bídrmajerovský záchod plný do kočáru, tady to s těma nožičkama nahoru. Tu nahoře? No, to ukážu. Zajímavé. Jestli pak je použitý, ruďte. Asi potom je používaný byl, ale je to do kočáru. Je vypolírovaný. Ano, má nějaké ano, nižší dno, to vypadá. Něco v něm chrastí. Venoční. Skutečně. Unisex takzvaně. Tak, ano. Tam můžou všicí. No jo, no, chtěl bych být ten sluha, no. Por za jízdy ještě, když já nevím. Ale ne, to se musel zastavit se, kočár, to, ano, zastavil se, tam se udělal prostě salonek, paravan to dali a poslouchali. Intimu. Dobře. Ty tam třeba i hráli, aby to nerušilo, aby nepobuřovala zvuky a tak. Tak venku to asi nevadilo, hoští solci. Jako spoluzůstalosti takhle ta ložnice, takže tohle by mělo být jakoby spoluzůstalosti toho Oldřicha Nového, ale. Tak je to dělený originálně naprosto. U toho pocitu, ty máš takový ty, jako takhle ty výklopky, jo, ale zase si říkám, on byl sám, jako on nežil s ženama, jo, on jako se s ním dovořil a podobně, jo, takže no. Jako si říkám, jako, že tohle je zase až tak ženský model, jo, na ty šmínky, on toho se nepotřeboval, jo, tohle to není to masiv, jo, je to dýho, to patrný, tady je patrný na tom rovně, že vlastně to vlastně je to přebíraný, no, jo, tady jo, jsou různý, ty, tady jo, se dokonce snaží vlastně ty, ta ořechovice z takových těch dých, aby navazovala, jo, vidíte, tam to přerušený, jo, tak tím se poznal vždycky tak
kvalitnější nábytek. Jo. A tohle je prý nejstarší kousek tady v depozitu nábytkářském České televize. Pán říkal čtvrtstoletí? Tak. Dva a půl století. Počkejte, čtvrtstoletí, to říkám špatně, čtvrttisíciletí. Vidíte, ano, tak to je. Tak to je. Tak to je ono. A to se ještě používá na nějaké inscenace, nebo to je pro okrasu tady? Tak jsem tam, ne, to používají se veškeré, se používají tady veškeré nábytky, ale je to podle děnící režie a podle toho, co se zrovna točí, takže netočí se ani zlatník, ani starožitník teď, že by to tam použili, točí se vlastně současné věci, takže většinou současný nábytek, ale tohle většinou v pohádkách je používají. A nebo peklo. Dost často to bylo v pekle, jo. Jakože ano, to také... starý jako samo peklo. Možná nějaké věci či artefakty, které na vrátnici při vstupu zabavily návštěvníkům tohoto dne otevřených dveří pro zaměstnance a jejich rodiny. Něco podobného, ale říkám tomu spíš jako jiný sluha, to taková spíš němá služka. Není to na prodej? Za kávu, kdyby přines kávu, nedáte mi to, nedáte dobře. Muf, super muf. We'll be right back.
Tady je Studio 8, v osmice se odbavují pořady se studiem taky a studio naproti přes uličku je virtuální a tam, pokud ta fronta už nebude, tak se také podíváme. No a blíží se nám 14. hodina a tento DOD Římská 2 pomaličku končí, takže se nebudu divit, když mě z toho studia vyhodí, ale asi ne virtuálně, možná reálně. A tady ten virtuální segment Studia 8. Klíčování je tohle, že se ta jedna barva nahradí nějaký pozadější. Celá barva. Bezkoláčovní práce, čili jak v budově OTEN, ve zpravodajství, kde jsou studia 7, 8 a 6, tak i na výškové budově máme svoji takzvanou pitevnu, čili občerstovací koutek, kam mezi prací i po práci chodíme dlabat. Jak vidno, tak zázemí máme v televizi uchvatné. Ono taky, když nějaký třeba významný host přijde, tak aby nás nějakým způsobem nepomluvil, že tady měl, já nevím, suchý rohlík a vodu, případně jenom piškoty, takže tu na výběr z několika jídel. Ceny jsou ne lidové, ale celkem dobré, si myslím. A my jako zaměstnanci máme ještě navíc vydupaný od našich milovaných odborů nezávislých lepší ceny. Tady je zajímavé to, že se na to prostředí mění podle toho, co se právě vysílá, se jedná o nějaké živé debaty nebo o nějaké pořady jiného charakteru. Čili vlastně technici změní prostředí tady, stěny, podlahu, nasvícení a i tu zase zadní kompletní projekci. Takže vlastně divák doma nepozná, že jsme ve stejném studiu, ale v jiném pořadu. Dá se to zanimovat, nebo i barvně, když tam prostě nepomíná. Když pomáš se stoupnout, když stojíš, nebo tam jsou nějaké značky? No, je to ale. No a tady je EDMek pro hosty, kteří v pořadech účinkují. Odkukové monitory, jestli už náhodou nejsou na řadě. Je tady občerstvení pro ně, posezeníčko a možná i poleženíčko. A tady evidentně bude nějaká záležitost, nějaký zvukový pult nebo nějaké zvukové zařízení, protože samozřejmě hosté většinou mají mikroporty. Tady je takzvaný Velín, čili jakýsi mozek nebo centrum zpravodajství České televize. A takhle vypadá budova OTEN zvenku.
Je to ta západnější část komplexu na Kavčích horách a já se přesouvám směrem k výškové budově, potažmo do bývalé prodejny Mount Field, kde ve 14 hodin bude tažena tombola. Čísla těchto modrých náramků, které jsme dneska na návštěvním dnu obdrželi při vstupu. A tady v tom prostoru za budovou takzvaného rohlíku probíhaly různé zábavní stánky s tématikou právě pořadu České televize. Zde za mnou třeba byly zázraky přírody a měli tam v tom stanu mladé holky. Všichni mají rádi čokoládu. Představ si, že máš na čokoládu alergii. Já nemám. No to nemáš, ale představ si, že máš... Kdo má rád mléčnou, zvedá ruku. Tady se losují nějaké věcné ceny a zájmy veliký. Tak se stáváte hrdým majitelem tohoto krásného D-čkového batohu. Pokud to tam máte a nejste tady, tak máte smůlu. Tak, velkou. Smolíčka, pakolíčka, jak se říká. 22, 51. To už všechny slušné děti spí. 22, 51, poslední čtyř číslí na vašem náramku. Taktéž nikdo? A tam se někdo hlásí. Jde pomalým rozvážným krokem, už asi nechodí do školy. Jdeme na dalšího, který to může získat a tím bude... 26, 46. 26, 46 máme. No výborně. No krása, tak se to užijí. Tak teď bude duháček a dvě vstupenky na Stardance. Tak a vyhrává to. Ten, kdo si dneska přivstal, protože to začíná jedničkou a to číslo je 1, 2, 3, 6. Tam někdo má pětku, že? Nebo čtyřku a úplně pláče. Těsně vedle. 1, 2, 3, 6. 1, 2, 3, 6. 12, 36. Můžeme zase převést do času 6 minut po půl jedné. A tím pádem tu máme poslední a to je, řekl bych, kombo, protože tam je jak duháček, tak ovečka, tak ještě dva lístky na Stardance. Je to hlavní cena. A je to zřejmě pro toho, kdo přišel téměř jako poslední, protože to číslo je 2986. To znamená, že je zde vás více než 2986 všech zaměstnanců České televize. To je super, nebo tady dnes prošlo. Takže 2986. Tak. Máme? Nemáme. Tak možná ještě na trase teda, tím, že přišel pozdě. No ale ve dvě se zavřela ta poslední, takže už by tady měli být všichni. Tak 2382. Taky nic. No tak zkusíme do třetice všeho dobrého. Tamhle vzadu. Tam, super! Tak si rezervujte termín, když je to je, na který Stardance to je? Ví to někdo, Honzo? A dle domluvy s produkcí, takže nemusíte mít strach, že byste v tu dobu byli třeba na dovolené nebo někde. Nějak se to domluví s produkcí. Nebo si připlánujete dovolenou. Rozdali jsme všechno, pane řediteli, bylo to v pořádku? Já myslím, že i přesto, že jsme tady neměli státního notáře, všechno proběhlo dle regulí, spravedlivě, čest vítězům, sláva poraženým. Přesně tak a doufám, že vy ostatní jste se alespoň dobře bavili, nicméně my budeme rozdávat i nadále a to minimálně radost, protože pokračuje program a mluvili jsme o Stardance, takže za malý okamžik zde Adriana Mašková, Michal Padevit
ale ještě tomu chviličku dáme, než se to tady uklidí a připraví, tak se tím musíme nějakou huzičku nebo něco. Pane řediteli, děkuji mnohokrát. Tombola byla dožrebována, dárky byly rozdány s rukou moderátora a pana Dvořáka, generálního ředitele České televize. Já jsem nic nevyhrál, ale ani jsem neprohrál, protože je krásný den a tento den rozhodně stál za to. Den otevření dveří v ČT se povedl jak ten první, tak ten druhý. Jižáku, měj se hezky a příště se možná tu potkáme a mezi tím samozřejmě plať koncese. Ahoj.